Švejk vyšel se závodčím na silnici a kdokoliv je potkal, jak byli zabráni v přátelský rozhovor, považovali je za staré známé, kteří mají náhodou stejnou cestu do města, řekněme do kostela. To bych si byl nikdy nemyslil, vykládal Švejk, že taková cesta do Budějovic je spojena s takovejma obtížema. To mě připadá jako ten případ s řezníkem Chaurou z Kobylis, ten se jednou v noci dostal na moráň k palackýho pomníku a chodil až do rána kolem dokola, poněvadž mu to připadalo, že ta zeď nemá konce. Byl z toho celý zoufalej, kránu už nemohl, tak začal křičet patrol a když policajti přiběhli, tak se jich ptal, kudy se jde do Kobylis, že už chodí podél nějaký zdi pět hodin a pořád, že tomu není žádnej konec tak ho vzali sebou a on jim všechno v separaci rozbil. Závodčí na to neřekl ani slova a myslil si, co mě to vypravuješ, zas začínáš vypravovat nějakou pohádku o Budějovicích. Šli kolem rybníka a Švejk se zájmem otázal se závodčího, jestli je hodně pitláků ryb v okolí. Zde je to samý pitlák, odpověděl závodčí. Předešlého strážmistra chtěli hodit do vody. Podibný na baště střílím štětiny do zadnice, ale to není nic platné. Oni nosejí v kalhotech kus plechu. Závodčí rozhovořil se o pokroku, jak lidi na všechno přijdou, a jeden jak podvádí druhého, a rozvinul novou teorii, že tahle válka je veliké štěstí pro lidstvo, poněvadž v těch patálích vedle hodných lidí budou odstřelováni také lumpové a darebáci. Mě bez toho moc lidí na světě, pronesl vážně. Jeden už se mačka, na druhýho a lidstvo se rozplemenilo až hrůza. Přiblížili se k zájezdní hospodě. Co sakramensky to dnes profukuje, řekl závodčí. Myslím, že nám štamprdle nemůže škodit. Neříkejte nikomu nic, že vás vedu do písku, to je státní tajemství. Před závodčím zatančila instrukce centrálních úřadů o lidech podezřelých a nápadných a o povinnosti každé četnické stanice vyloučiti ony ze styku s místním obyvatelstvem a přísně dbáti, aby nepřicházelo při dopravě k dalším instancím k zbytečným rozhovorům v okolí. To se nesmí prozradit, co jste zač, ozval se znova závodčí. Do toho nikomu nic není, co jste vyvedl. Panika se nesmí šířit. Panika je v těchto dobách válečných zlá věc, pokračoval. Něco se řekne a už to jde jako lavina po celém okolí, rozumíte? Já tedy nebudu šířit paniku, řekl Švejk a zachoval se také podle toho, poněvadž když hospodský se rozhovořil s nimi, Švejk zdůrazňoval, zde bratr říká, že budeme v jednu hodinu v písku. A to má váš pan bratr Orláb? Otázal se zvědavý hostinský závodčího, který ani nemrkaje drze odpověděl, dnes mu už končí. Tu jsme ho dostali, prohlásil usmívaje se k Švejkovi, když hospodský někam odběhl. Jenom ne žádnou paniku, je válečná doba. Jestli závodčí před vstupem do zájezdní hospody prohlásil, že myslí, že štamprdle nemůže škodit, byl optimistou, poněvadž zapomněl na množství. A když jich vypil dvanáct, prohlásil zcela rozhodně, že do tří hodin je velitel okresní četnické stanice u oběda, že to je marné přijít tam dřív a kromě toho, že začíná chumelenice. Když budou do čtyř hodin od půl dne v písku, je času habaději. A do šesti je taky času dost. To už půjdou ve tmě, jak ukazuje dnešní počasí. Je to vůbec jedno jít teď nebo až potom písek nemůže utéct. Buďme rádi, že sedíme v teple, bylo jeho rozhodné slovo. Tam v zákopech za takové sloty zkusej víc než mi u kamen. Veliká stará kachlová kamna sálala teplem a závodčí zjistil, že to vnější teplo leze doplnit výhodně vnitřním pomocí různých kořalek sladkých i mocných, jak říkají v haliči. Hospodský na této samotě mělých osm druhů, nudil se a pil při zvuku meluzíny, která hvízdala za každým rohem stavení. Závodčí neustále vybízel hostinského, aby s ním držel krok, obviňuje ho, že málo pije, což byla očividná křivda, neboť ten stál již sotva na nohou a chtěl neustále hrát ferbla a tvrdil, že v noci slyšel od východu dělostřelbu, načež závodčí škytal. Ne, žádnou paniku, od toho jsou instrukce. A dal se do výkladu, že instrukce je souhrn nejbližších nařízení. Přitom prozradil několik tajných rezervátů. Hospodský již ničeho nechápal, jenom se vzmohl na prohlášení, že instrukcemi se vojna nevyhraje. Bylo již temno, když závodčí rozhodl, že se nyní vydají se Švejkem na cestu do písku. V chumelenici nebylo vidět na krok a závodčí neustále říkal pořád rovně za až do písku. Když to řekl po třetí, hlas jeho nezněl již ze silnice, ale od někud z dola, kam se svezl postrání po sněhu. Pomáhaje si ručnicí, pracně vyškrábal se nahoru opět na silnici. Švejk slyšel, že se přidušeně směje. Sklouzavka. Za chvíli však již ho opět nebylo slyšet, neboť sjel poznovu se stráně, zařvav tak, až přehlušil vítr. Úpadnu, panika! Závodčí proměnil se na pilného mravence, který, když spadne od někud, zas houževnatě leze nahoru. Pětkrát opakoval závodčí výlet ze stráně a když opět byl u Švejka, řekl bezradně a zoufale. Já bych vás mohl... Velice dobře ztratit. Nemají strachu, pane závodčí, řekl Švejk. Uděláme nejlepší, když se k sobě přivážem. Tak se nemůžem jeden druhýmu ztratit. Mají sebou želízka? Každý četník musí vždycky sebou nosit želízka. Důrazně, řekl závodčí, klopíta je kolem Švejka. To je náš vzdejší chleba. Tak se tedy připnem, vybízel Švejk. Jen to zkusejí. Mistrným pohybem připěl závodčí želízka Švejkovi a druhý konec sobě v zápěstí pravé ruky a nyní byli spolu spojeni jako dvojčata. Klopítajíce po silnici nemohli od sebe a závodčí táhl Švejka přes hromádky kamene a když upadl, strhl Švejka sebou. Přitom se jim želízka zařezávala do ruky, až konečně prohlásil závodčí, že to takhle dál nejde, že je musí opět odepnouti. Po dlouhé a marné námaze sprostit sebe i švejka želízek, závodčí vzdychl. My jsme spojeni na věky věků. Amen, dodal švejk a pokračovali v obtížné cestě. Závodčího zmocnila se naprostá deprese. A když po hrozném utrpení pozdě večer dorazili do písku k četnickému velitelství, na schodech řekl úplně zdrceně závodčík Švejkovi. Teď to bude hrozné, my od sebe nemůžem. A opravdu bylo to hrozné, když strážmistr poslal pro velitele stanice rytmistra Königa. První slovo rytmistrovo bylo, dýchněte na mě, no, teď to chápu řekl rytmistr, zjistiv nesporně situaci svým bystrým zkušeným čichem. Rum, kontušovka, čert, jeřabinka, ořechovka, višňovka a vanilková. Pane strážmistr, obrátil se na svého podřízeného, zde vidíte příklad, jak nemá četník vypadat. Takhle si počínat je takový přečin, že o tom bude rozhodovat vojenský soud. Svázat se s delikventem želízky. Přijít ožralý totál bezofen. ofen. Přilézt sem jako to zvíře. Sundejte jim to. Co je? Obrátil se na závodčího, který volnou rukou obráceně salutoval. Poslušně hlásím, pane rytmistr, že nesu bericht. O vás půjde bericht k soudu, stručně řekl rytmistr. Pane strážmistr, zavřou oba muže, ráno je přivedou k výslechu a ten bericht s ně mě proštudujou a pošlou mě do bytu. Písecký rytmistr byl muž velice úřední, důsledný v pronásledování podřízených, znamenitý v byrokratických věcech. Početnických stanicích v jeho okresu nemohli nikdy říci, že odletěla bouřka. Ona se vracela každým přípisem podepsaným rytmistrem, který celý den vyřizoval výtky, napomenutí a výstrahy pro celý okres od vypuknutí války vysely nad četnickými stanicemi v píseckém okresu těžké chmury. Byla to pravá strašidelná nálada. Hromy byrokratismu hřměly a byly do četnických strážmistrů, závodčích, mužstva, zřízenců. Pro každou pitomost disciplinární vyšetřování. Chceme-li vyhrát válku, říkal na svých inspekcích po četnických stanicích, musí A být A, B, B, všude musí být tečka nad I. Cítil se obklopen s radou a utvořil si přesný dojem, že každý četník na okrese má nějaké hříchy vyplývající z války, že každý má za sebou v té vážné době nějaké opomenutí ve službě a ze zhora ho bombardovali přípisy, ve kterých ministerstvo zemské obrany poukazovalo, že z píseckého okresu podle zpráv ministerstva vojenství přecházejí k nepříteli a honili jej pátrat po loajalitě v okresu. Vypadalo to strašidelně. Ženy z okolí šly doprovázet svoje muže na vojnu a on věděl, že ti mužové určitě svým ženám slibují, že se nedají zabít pro císaře pána. Černožluté obzory počaly se zatahovat mraky revoluce. Na Srbsku v Karpatech přecházeli bataliony k nepříteli. 28. regiment, 11. regiment. V tom posledním vojáci z Píseckého kraje a okresu. V tom předvzpourovém dusnu přijeli rekruti z Vodňan z Karafiáty z Černého Organtínu. Píseckým nádražím projížděli vojáci od Prahy a házeli naspátek cigarety a čokoládu, kterou jim podávali do prasečích vozů dámy z písecké společnosti. Pak jel jeden maršový batalion a několik píseckých židů řvalo Heil, Nida den dem Zerben a dostali takových pěkných pár facek, že týden se nemohli ukázat na ulici. A mezi tím, co se dály tyto epizody, které jasně ukazovaly, že když po kostelích na Varhany hrají zachovej nám hospodine, že je to jenom chatrné pozlátko a všeobecná přetvářka, z četnických stanic přicházely ty známé odpovědi na dotazníky ala putím, že je všechno v nejlepším pořádku. Agitace, že se nikde nevede proti válce, smýšlení obyvatelstva římská jednička A, nadšení římská jednička A až B. Vy nejste četníci, ale obecní policajti, říkával na svých obchůzkách. Místo toho, abyste zbystřili svou pozornost o tisíc procent, stává se z vás pomalu dobytek. Učiniv tento zoologický objev, dodával, valíte se pěkně doma a myslíte si, mit gancem krieg man uns arschlecken. Následoval pak vždy výpočet všech povinností nešťastných četníků, přednáška o tom, jaká je celá situace a jak je to třeba všechno vzít do ruky, aby to skutečně bylo tak, jak to má být. Potom vylíčení zářícího obrazu četnické dokonalosti směřující k posílení rakouského mocnářství, následovaly hrozby, disciplinární vyšetřování, přesazení a nadávky. Rytmistr byl pevně přesvědčen, že stojí zde na stráži, že něco zachraňuje a všichni ti četníci z četnických stanic, které jsou pod ním, že to je líná zběř, egoisté, podlci, podvodníci, kteří vůbec ničemu jinému nerozumí, nežli kořalce, pivu a vínu. A poněvadž mají nepatrné příjmy, že se aby mohli chlastat, dají podplácet a rozbíjejí pomalu, ale jistě Rakousko. Jediný člověk, kterému důvěřoval, byl jeho vlastní strážmistr na okresním velitelství, který však vždycky v hospodě říkal: Tak jsem vám zasměl dneska srandu z našeho starého mrťafy. Rytmistr studoval bericht četnického strážmistra z Putimě o Švejkovi. Před ním stál jeho četnický strážmistr Matějka a myslel si, aby mu rytmistr vlezl na záda i se všemi berichty, poněvadž dole u Otavy čekají na něho z šnopsa. Posledně jsem vám říkal, Matějko, ozval se rytmistr, že největší blbec, kterého jsem kdy poznal, je četnický strážmistr z protivínále, podle tohohle berichtu přetrůmfnul ho strážmistr s putymi ten voják, kterého přivedl ten lotr, kořala závodčí, s kterým byli svázáni jako dva psy, přece není žádný špion. Je to jistě praobyčejný dezertýr. Zde píše takové nesmysly, že každé malé dítě pozná na první pohled, že ten chlap byl ožralý jako papežský prelát. Přiveďte sem i hned toho vojáka. Poručil, když ještě chvíli studoval raport s Putimně. Nikdy v životě jsem neviděl takovou snůžku blbostí, a ještě ke všemu pošle s tím podezřelým chlapem takový dobytek, jako je jeho závodčí. Mě ty lidi ještě málo znají. Já dovedu být prevít. Dokud se třikrát denně přede mnou strachy nepodělají, tak jsou přesvědčeni, že si dám na sobě dřívý štípat. Rytmistr se rozpovídal o tom, jak se četnictvo dnes chová odmítavě ke všem rozkazům a jak sestavuje berichty, že i hned je vidět, že ze všeho se dělá každý takový strážmistr legraci, jen aby ještě něco víc zapletl. Když ze zhora se upozorní, že není vyloučena možnost, aby se nepotloukali vyzvědači po krajinách, Četničtí strážmistři je začínají vyrábět ve velkém, a jestli bude válka ještě nějaký čas trvat, bude z toho velký blázinec. Ať v kanceláři dají telegram do Putině, aby zítra přišel strážmistr do písku. On už mu tu ohromnou událost, o které píše na počátku svého raportu, vytluče z hlavy. Od kterého regimentu jste utekl? uvítal rytmistr Švejka. Od žádného regimentu. Rytmistr pohlédl na Švejka a uviděl v jeho klidné tváři tolik bestarostnosti, že se otázal: Jak jste přišel k uniformě? Každý voják, když narukuje, dostane uniformu, odpověděl Švejk s mírným úsměvem. Já sloužím u 1.90. regimentu. A nejen, že jsem od svýho regimentu neutekl, nýbrž naopak. Slovo naopak. Provázel takovým přízvukem, že se rytmistr zatvářil žalostně a otázal se, jak to naopak. To je náramně jednoduchá věc, svěřil se Švejk. Já jdu ke svýmu regimentu, já ho hledám a neutíkám od něho. Já si nic jiného nepřeju, než se co nejdřív dostat k svýmu regimentu. Já už jsem tady z toho celý nervózní, že se patrně vzdaluju od českých Budějovic, když si pomyslím, že tam na mě čeká celý regiment. Pan strážmistr v puti mi ukazoval mě na mapě, že Budějovice jsou na jich a on místo toho obrátil mě na sever. Rytmistr máchl rukou, jako by chtěl říct, ten vyvádí ještě horší věci, než obracet lidi na sever. Vy tedy nemůžete svůj regiment najít, řekl, vy jste ho šel hledat? Švejk vysvětlil mu celou situaci. Jí jmenoval tábor a všechna místa, kudy šel do Budějovic. Milevsko, Květov, Vráž, Malčín, Čížová, Sedlec, Horaždovice, Radomyšl, Putim, Štěknost, Rakonice, Volíň, Dub, Vodňany, Protivín a zas Putím. S ohromným nadšením vylíčil Švejk svůj zápas s osudem, jak se chtěl živou mocí, nedbaje překážek, dostat k svému 1.90. regimentu do Budějovic a jak všechno jeho úsilí bylo marné. Mluvil ohnivě a rytmistr mechanicky kreslil tuškou na kus papíru mrtvý kruh, ze kterého se nemohl dostat dobrý voják Švejk, když se vypravil k svému pluku. To byla... Herkulovská práce, řekl konečně, když se zalíbením naslouchal Švejkovu líčení, jak ho to mrzí, že se nemohl tak dlouho dostat k pluku. Na vás musela být mohutná podívaná, když jste se kroutil kolem putimi. Ono se to mohlo už tenkrát rozhodnout, zmínil se Švejk. Nebejt toho pana strážmistra v tom nešťastným hnízdě. Von se mě vůbec neptal ani na jméno, ani na regiment a bylo mu to všechno nějak tuze moc divný. Von mě měl dát odvést do Budějovic a v kasárnách už by mu řekli, jestli jsem ten švejk, který hledá svůj regiment nebo nějaký podezřelej člověk. Dnes už jsem mohl bejt druhý den u svýho regimentu a vykonávat svý vojenský povinnosti. Proč jste v Puti mi neupozornil, že se jedná o omyl? Poněvadž jsem viděl, že to je marný s ním mluvit. To už říkal starý hostinský rampa ve Vinohradech, když mu chtěl někdo zůstat dlužen, že přijde někdy na člověka takovej moment, že je ke všemu hluchej jako pařes. Rytmistr se dlouho nerozmýšlel a pomyslil si jen, že taková okružní cesta člověka, který se chce dostat k svému regimentu, je známkou nejhlubší lidské degenerace, i dal vyklepat v kanceláři na stroji šetře všech pravidel a krás úředního slohu. Slavnému velitelství CK pěšího pluku číslo 91 v Českých Budějovicích. V příloze předvádí se Josef Švejk dle dotyčného tvrzení býti pěšákem téhož pluku, zadržený na základě svého vyjádření v Putimi okres Písek Četnickou stanicí, podezřelý ze zběhnutí. Týž uvádí, že se odebírá k svému výše označenému pluku. Předvedený jest menší zavalité postavy, souměrného obličeje a nosu s modrýma očima bez zvláštního znamení v příloze B1 zasílá se účet za stravování dotyčného klaskavému převedení na účet Ministerstva zemské obrany s žádostí o potvrzení přijetí předvedeného. V příloze C1 zasílá se ku potvrzení seznam erárních věcí, které měl zadržený na sobě v době svého zachycení. Cesta z písku do Budějovic ve vlaku ušla Švejkovi bystře a rychle. Jeho společníkem byl mladý četník Nováček, který nespouštěl ze Švejka oči a měl hrozný strach, aby mu Švejk neutekl. Po celé cestě luštil těžký problém. Kdybych teď musel jít na malou nebo velkou stranu, jak to udělám? Rozřešil to tím, že mu musel Švejk dělat kmotra. Po celé cestě se Švejkem od nádraží do Mariánských kasáren v Budějovicích upíral své oči křečovitě na Švejka a kdykoliv přecházeli k nějakému rohu nebo křižovatce ulic, jako mimochodem vypravoval Švejkovi, kolik dostávají ostrých patron při každé eskortě, načež Švejk odpovídal, že je o tom přesvědčen, že žádný četník nebude po někom střílet na ulici, aby neudělal nějaké neštěstí. Četník se s ním přel a tak dostali se do kasáren. Službu v kasárnách měl již druhý den nadporučík Lukáš. Seděl ničeho netuše za stolem v kanceláři, když k němu přivedli švejka z papíry. Poslušně hlásím, pane Oberleitnant, že jsem opět zde, zasalutoval švejk tváře se slavnostně. U celé té scény byl praporčík Koťátko, který později vypravoval, že po tom hlášení Švejkově nadporučík Lukáš vyskočil, chytil se za hlavu a upadl na znak na Koťátko. A že když ho vzkřísili Švejk, který po celou tu dobu vzdával čest, opakoval: Poslušně hlásím, pane Oberleitnant, že jsem opět zde. A tu nadporučí Lukáš, celý bledý, třesoucí se rukou, vzal papíry týkající se Švejka, podepsal, požádal všechny, aby vyšli, četníkovi, že řekl, že je tak dobře a že se se Švejkem uzavřel v kanceláři. Tím skončila Švejkova budějovická anabáze. Je jisto, že kdyby byla popřána Švejkovi volnost pohybu, že by byl sám došel do Budějovic. Jestli úřady se mohly chvástat, že oni dopravili Švejka na místo služby, mě to prostě omyl. Při jeho energii a nezmarné chuti bojovat, zakročení úřadů v tom případě bylo házením klacků Švejkovi pod nohy.